Já ho skáču a skrčit. Aaaa! Vylča! Dobrý. Jo. A furt ještě bude se skrčit. My taky. Au! Jouva! To budeme mít na dýzu pěkné mě. Jou! Au! To bude... Au! Jou! To bude... Jde nahoru! Ty kolak jednu střelím, až si rozvážu ty oči. Jou! Já někoho za chvilku zabiju. Čaba, i Zuzka, a Julča taky, a jdeme nahoru. Pozor, šutr. Pozor, to je tu šutr. Nesrdala jsem někomu botu? Ne.